Tak přátelé, dneska to jsou přesně dva týdny, co jsem si vložil SIM kartu do nový Galaxy S23 Ultra a používal jsem ji jako svůj hlavní telefon. Udělal jsem pro vás spoustu detailních fototestů s předešlou generací, mám pro vás spoustu poznatků, tak se na to všechno pojďme podívat. Ze všeho nejdřív bych rád probral každodenní zkušenost používání. Galaxy S23 Ultra je sice velký telefon, ale když si na to zvyknete, tak máte k dispozici krásnou 6,8 palcovou obrazovku, na který se skvěle píše, dobře se na ní pracuje, dobře se na ní procházejí sociální sítě, jako je Twitter, TikTok a podobně, a hlavně se na ní výborně sledují videa na YouTube, případně dalších platformách. Pokud jste zvyklí na menší telefony a říkáte si, tahle obrazovka na mě bude až příliš, zkuste si telefon zajít někam vyzkoušet, někde se na ní podívat, osát si ho. Ono to týden, dva týdny trvá, než si člověk na větší obrazovku zvykne, ale pak to považuje jako velký benefit. A naopak se potom přechází špatně na menší obrazovku. Když jsme u té obrazovky, tak zde máme rozlišení QHD. Pozor na to, že Ultra se defaultně nastavuje na Full HD rozlišení. Já to vždycky přepínám na plnohodnotný QHD, protože když už to v telefonu mám, tak to chci využívat, jinak si platím v podstatě za nic. Takže potom počítejte jenom z nepatrně horší vydrží na baterku, ale není to tak velký rozdíl. Naopak poznáte, pokud na telefon koukáte zblízka, že obraz je trošičku ostřejší, takže tohle doporučuji taky přepnout. Za mě je možná jenom trochu škoda, že když se podíváme na obrazovku Galaxy S23 Ultra, tak je úplně stejná jako u předchozí generace. Stejně vysoký jas, máme zde stejně viditelný rámečky, dole, nahoře máme zde viditelnou selfie kameru, která by teoreticky dneska už i mohla být pod displejem, takže mezigenerační změny tady bohužel nejsou. Pouze zde máte vylepšený sklo Victus 2, který je méně náchylnější na škrábance a taky dělá telefon trochu odolnější. Co mě ale počas testování velmi příjemně překvapilo, jsou placatější strany telefonu. Telefon se teďkon daleko příjemněji drží v ruce, máte větší jistotu, že vám v ruce jen tak nevykouzne. Sice to není tak placatý jako například u iPhoneu, ale zároveň to není tak zaoblený jako u předchozí generace. Za mě zaoblený hrany telefonu vypadají sice hezky, ale jsou nepraktický, takže takovýhle příjemný mezikrok u S23 Ultra schvaluju. A vy se určitě budete ptát i na pouzdro, používám karbonový pouzdro značky Pitaka, který má i dokonce MagSafe magnety. Já osobně jsem si hodně zvyknul na MagSafe příslušenství, mám i šikovný držák do auta, tak jsem o magnety nechtěl přijít a proto využívám pouzdra Pitaka, který jsou z tohle hlediska opět velmi praktický. Jsou sice dražší, ale jsou krásně nízkoprofilový, vůbec nezvětšují telefon, stále z telefonu máte krásně prémiový pocit, zároveň jsou i trošku hezky odhalený strany samotného telefonu, takže pokud nějaký prémiovější pouzdro scháníte, tak vám když tak odkážu dole v popisku. Za mě ale naprosto největší překvapení nových Samsungů jsou procesory. Z hlediska výkonu jsem sice rozdíl úplně nepoznal, nejsem žádný náročný hráč, na telefonu nehraju a z hlediska načítání aplikací, zpracování fotek nebo procházení prostředí jsem rozdíl absolutně nepoznal, ale kde jsem poznal, rozdíl okamžitě byla výdrž na baterku. O nějakou hodinu a půl až dvě hodiny se mi prodloužila výdrž na Galaxy S23 Ultra oproti předchozí generaci. Předchozí S22 Ultra jsem musel často dobíjet i přes den, protože když na telefonu jsem trávil více času, tak opravdu v polovině dne jsem musel dát telefon na nabíječku a doplnit nějakou šťávu. To u S23 Ultra už vůbec nedělám, protože i při náročném používání mi telefon vydrží krásně od rána až do večera. A tohle potvrzuje i standardizovaný test PCMAR, který jsem si u těle dvou telefonů udělal. Na Galaxy S22 Ultra vidíte výdrž okolo 9 hodin a na S23 Ultra okolo 14 hodin. Pozor na to, že tohle je syntetický test, takže v realitě potom dostáváte u S23 nějakých 8 až 9 hodin výdrže při zapnutí obrazovky, ale krásně v tomhle syntetickém testu vidíte rozdíly mezi Exynosem a Snapdragonem. A když se ještě do testu podíváme trošku detailněji, tak Snapdragon má daleko nižší teploty a v jednotlivých testech, jako je procházení webu, střih videí, úprava fotek, tak má výrazně vyšší skóre právě Snapdragon. U telefonu si jenom dejte pozor na to, že se defaultně S23 Ultra dobíjí hrozně pomalu, musíte zajít do nastavení a povolit si rychlejší dobíjení. Pak telefon dokáže pojmout i 45 W, což je stále oproti konkurenci celkem málo, ale aspoň se vám tak rychle neopotřebí baterka. A když jsme u té baterky, určitě doporučuji kvalitní nabíječku, která bude podporovat PPS protokol, abyste těžili zase z těch bezpečnostních mechanismů a telefon si bral přesně to, co zrovna potřebuje. Pokud byste nevěděli, jakou nabíječku zvolit, tak vám pár tipů hodím do popisku videa.
Pojďme si ale srovnat fotografie s předešlou generací a ověřit si vylepšený 200 megapixelový hlavní senzor, který by měl excelovat především při focení večer. A přesně tohle potvrzují i moje testy. Když se podíváme na fotky z horších světelných podmínek, tak S23 Ultra díky skladbě pixelů do sebe dokáže produkovat daleko prosvětlenější fotky, které mají v sobě nejenom více detailů, ale i na oko vypadají daleko lépe. U teleobjektivu pak záleží na konkrétní scéně, občas telefon vytáhne příliš moc šumu a aplikuje až příliš agresivní ostření, ale některé scény se hezky vyvedou a fotky vypadají líbivěji než u předešlé generace. Vyzkoušel jsem i novinku natáčení noční oblohy a výsledek při použití stativu. Vypadá naprosto skvěle. Jenom je potřeba vychytat vhodný počasí bez mraku a taky vyjet mimo město, abyste v záměru neměli světelný smog. A pokud byste tuhle funkci chtěli vyzkoušet, tak pozor na to, je docela schovaná, musíte jít do dalšího nastavení ve fotoaparátu, zvolit hyperčas a vpravo nahoře upravit časování pro noční natáčení. Čím mě ale nová S23 Ultra naprosto uchvátila, je výrazně vylepšená stabilizace. Schválně se podívejte na tuhle krátkou ukázku, kdy jsem běžel s oběma telefonama a oba byly nastavený úplně stejně. S23 Ultra dokázala běh a kymácení přirozeně vyhladit bez jakýchkoliv artefaktů a upřímně tahle vylepšená stabilizace nejvíc pomohla na teleobjektivu. Například v téhle ukázce brutálně foukal vítr a zatímco S22 Ultra se neskutečně klepala, měla potíže, tak S23 Ultra si s tím hezky poradila a nabídla příjemně stabilizovaný obraz. Bohužel se ale nedá globálně říct, že by S23 Ultra měla video lepší než předchozí generace. Za mě tomu totiž stále chybí trochu optimalizace, protože v některých scénách vidíte, že nová Ultra stále bojuje se správným nastavením kontrastu, barev a v některých případech může video z S22 Ultra vypadat i trochu lépe. Teď vám řeknu o jednom neduhu, který mě u S22 Ultra trápil už od samotného začátku a nejenom mě, ale i spoustu dalších uživatelů na Redditu a dalších forech. Jedná se o rozmazaný obraz po stranách záběru. I bez přiblížení téhle scény totiž vidíte, že na S22 Ultra něco nesedí. Je to právě rozmazaný obraz. A po mém důkladném testování se zdá, že tenhle problém konečně dokázal Samsung vyřešit, takže okraje při focení i natáčení jsou konečně ostrý. Další věc, která mě příjemně překvapila, jsou vylepšený portréty, který osobně používám celkem často. Nová Ultra si umí s portrétem precizněji vyhrát, přidává přirozenější pozadí a brilantní ukázkou je tahle scéna ze San Francisca. Telefon si dokázal krásně oddělit pozadí, ale zároveň ponechal ostrý zábradlí vedle mě. To se mě nijak nedotýká, ale je ve stejné vzdálenosti, takže dává smysl, aby bylo stejně ostrý jako já. A adekvátně se i rozmazal koš za mnou, takže tahle scéna byla perfektně zvládnutá. A opravdu portréty se letos výrazně vylepšily. Přední kamera pro selfiečka sice letos dostala downgrade ze 40 na 12 megapixelů, ale zlepšila se optika a selfiečka vypadají o něco líp, ale hlavní upgrade je v HDR-ku. Pokud je za vámi západ slunce, telefon vás dokáže krásně povytáhnout a naopak pozadí trochu stlumí a teda z natáčení selfie kamerou jsem byl fakt hodně překvapený. Pokud se ale podíváme na zhodnocení toho hlavního 200 megapixelového senzoru přes den, tam upřímně rozdíly oproti předešlé generaci na první pohled příliš nepoznáte, ale jsou tam. Jedná se především o to nepříjemné rozmazání obrazu při okrajích fotky a vy si schválně pusťte tyhle záběry na 4K televizi a uvidíte, že to myslím smrtelně vážně. Protože u některých fotek totiž vypadá, jako kdyby moje předešlá S22 Ultra měla vadný snímač, ale nemá. Na tohle si stěžuje spoustu dalších lidí na fórech. Takže tohle byl skutečný problém, který bylo potřeba vyřešit, vyřešilo se, ale abych se přiznal, tak se mi u některých fotek daleko více líbí postprocessing starší S22 Ultra. A já věřím tomu, že nová Ultra všechno tohle taky později dokáže vylepšit, jedná se opět o správný dávkování kontrastu, vyvážení teploty barev a dalších detailů, tohle vždycky chvilku trvá, než výrobce u telefonu dokáže odladit na jedničku. Já jsem navíc původně z iPhoneu na Samsung přecházel taky z důvodu lepšího teleobjektivu, protože nějakých 30% fotek dělám se zoomem a tam Samsung opravdu patří ke špičce. Vy se schválně podívejte, jak tahle bestie dokáže zazoomovat na kilometr vzdálený Alcatraz. Průběžně vám teď ukazuju fotky od ultraširokáče až po přibližně 80-násobný zoom a výsledkem je, že na kilometr dokážete přečíst vzdálenou ceduli naprosto bez problémů.
Součástí řady Galaxy Ultra je taky S Pen, tedy malý stylus, který máte schovaný přímo v telefonu. Upřímně moc lidí mu nedokáže přijít na chuť, já ho taky používám spíše sporadicky, ale občas se hodí pro podpis smluv nebo třeba zvýraznění věcí ve screenshotech a případně skvěle poslouží i jako vzdálená spouš. Když máte telefon někde na stativu nebo opřený a děláte rodinnou fotku, tak skrze stylus dokážete spustit focení. Za zmínku ale stojí, že nejsem příliš spokojený s odmykáním telefonu, protože na můj vkus jsou zabudované čtečky v displeji fakt jako pomalý oproti čtečkám, které jsme dřív měli třeba na straně telefonu nebo na zádech, které byly fyzický. A když se podíváme na odmykání obličejem, tak to má Samsung pouze ve formě 2D. Není to žádný 3D scan, jako má třeba Apple, případně Huawei něco mělo. Těch výrobců, který nabízí poctivý Face ID, tedy 3D scan, je více, ale Samsung to není. Takže za mě odmykání u tohoto telefonu žádná sláva a často musím prostě swipenout a dát čtyřmístný kód. Takže konkurence tohle má daleko lepší. Ale co pochválím, tak jsou reproduktory. Občas si zkusím nějaký levnější telefon a fakt mě překvapí, jak dražší vlajkový telefony od Samsungu dokážou dobře znít a krásně poslouší pro sledování videí. No tak přátelé, potrženo sečteno, nová Ultra mě celkem příjemně překvapila. Na to, jak ty nový změny vypadaly celkem nezajímavě zprvu, tak po důkladném testování se vylepšily všechny důležité aspekty, jako je výdrž na baterku, vylepšil se i výkon, ale hlavně výrazně se vylepšily fotoaparáty, ať už noční focení, stabilizace, konečně tady už nemáme rozmazané fotky, jako u předešlé generace, takže za mě spoustu příjemných vylepšení a možná, že na novou Ultru budu přecházet. Pokud nad tímhle telefonem taky uvažujete, jestli vzít tele anebo ostatní značky. Samsung má třeba i výhodu v tom, že zde máte delší podporu telefonu, přibližně 4 roky a taky tam máte celkem bohatý ekosystém, ať už to jsou hodinky, sluchátka, tablety a případně další příslušenství. Takže za mě S23 Ultra fakt hodně povedený telefon, nebude pro každýho, protože je to lajková loď, vysoká cenovka, ne každý chce takhle velký telefon, ne každý potřebuje S Pen, ale za mě fakt velmi sympatický telefon a možná zapřemýšlím nad upgradem. My se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau.